aby to viděl, jaký má hlas. To se dá hned vymazat. No. Tady se to je dobrý. To jsme rádi. Bavíš se dobře. Co nám povíš, maminko? Dneska ti nepovím zatím nic. Kde jsme? Jsem mám psát deníček, tak si ho možná budu psát pro Jitku. Vidím ještě. V Praze jsme. To musí vyzkoušet, viď? Taká je dobrá.
dělala ty doufání na... Pipi, pipi, na? Pipi, na? Pipi tam na pipi to nefunguje. Na pipi to nefunguje. Pojďte se, holky. Pipi, na? Vy se mějte mrohlí, a takhle pět kousků tam hodili, to hned vyjeli. Pojď sem nejkáčo. To je plaši akorát. Pipi nezabralo, tak... Teď on půjde pryč. Pipina. Teda vy jste ignorantky. Nemáš rohlík, tak si nestěžuj. Ty ho nemáš, ty vždycky budeš rohlík. No a vy jste mi ho snad dneska vzali z Prahy? Hele, vidíš pry ignoranty, pojďte holky, pojďte. Tak jim... Takhle dělej, nebo oni mu už no, se snažila. Konečně líná, no. Tak je jenom čele, hele. Už jim to chutná, tak začaly se potápět. Jo, tato má ten. Co ty zadní hodím? Tak, ta chytla teď, jo. No, bubo patlaná celá. No potop se, dělej ty, Lenochu. Je, kouzla. Asi to nejsou přímo, tak to Chalouka celá z karamelu. No a v Holandsku, to nejsou trošku.